Dobrý, nesledali. Cože? Jsi to tačky. Ty se makni. Dělám. Jo, tak já Abych se pomohl na faldě. Stoj. To je to. Co si koupíš? To je to. Toyotu si koupíš. To je to. No Renaulta snad ne. Máme všichni Renaulty. Koukej, tady máš taky Renaulta. To je starý Renault. Ne, to je nový právě. Ne, to je starý, má to napsaný na sobě, vepředu. Má tam i znak? To zase byl nápad. Ne, nevím vůbec. To není ostravské slovo, já ne? To zní tak brněnsky. Já si myslím, že vyndám ten nejmenší nástroj. Tak jsi špatně. A takže oni si s tebe dělají jenom prču. Děláme to ten. Využívají toho, že jsi malý kluk. A ty jim na to skáčeš. Jak ta bába Jaga. Filipku, kdo tě to učil? To je A on mám 5 minut normálně. Ty jsi tam spáchnout! Teda, ty ne. Ty mě ale naprášil, no tam. Ty jsi mě naprášil. Ty mě pokapáš? Já nechci. Tak, ne, budeme zase kamarádi, Cílo, pojď. Teď na oplátku ho naučí to pěknýho, jo? No, nauč to. Tak potom. Máma má vagínu. Potom. Filipku, potom. No. Cílo, potom. Pojď. Potřebuji, jak je babáče. Za maminkou. A řekni, maminko, mám tě rád. A Půjdeš? Paris. Co? A Paris. A půjdeš za maminkou? Aby to nesmíchal s tou první větou a bude problém. Bo. Tak co, půjdem za mamkou a řekneš jí, maminko, mám tě rád. Tak teda, to je maminka nešťastná. To je maminka nešťastná. Maminka zrovna jde. Tím teďko umeju vaše auto. Pojď, maminko, mám tě rád. Ty mamka už je tak. Teď jak jsem se dělí, když je tu mamka. To je Maminko, mám tě rád. Ty ti to žehlí. Ale nechci to říct. Zeptej se maminky. Já se barvím. Zeptej se maminky, co tě učil strojda vody. Maminko, mám tě rád. Ale Filipko, jak ty to učil strojda vody? Tak se máš zeptat maminky. Co jestli má maminka? Filipku. Maminko, mám tě rád. Filipku, zeptej se maminky. Nám to řekne potečně určitě. To už se kopil ptát. Ale není to nic prostýho. Filipku, No, fakt ne. Filipku, co ti to ten strýda Boris učil předtím? Clinton. Tak to nebylo. Ještě jednou, a nesměj se. Poslouchej, co to darebáku. Tam si na to ještě to řekne v autě. Chtěl jsem od klimatizace. Já je varovala. Máš tady s mami. Já jenom doufám, že to nebude říkat učitelka ve školce třeba. Tam nevíte. Jo, no.